ČEZ nyní dělá reklamu s ksichtem našeho prezidenta. Pravděpodobně post prezidenta je tak strašně špatně placený, že už i na YouTube dali reklamu ČEZ, že tedy jako investuj 6 000 a budeš mít měsíčně 90 000. Mně to přijde jako od pana prezidenta dost teda krutá záležitost. Neumím si představit, jako kdyby tohle udělal Zeman a udělal reklamu na cokoliv, já teda nevím, jestli někdy Zeman dělal nějakou reklamu, ale spíš ne. Takže já normálně nemám slov, protože tohle na YouTube, reklama na ČEZ s ksichtem tlemícího se prezidenta České republiky. Viděli jste to někdy? To je jako vrchol. Vrchol všeho hnusu a jako nemám slov.